Zdravím všechny fanoušky našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans. Mě a tady kolegu určitě už dobře znáte, takže už vás představovat nebudu. Dneska se podíváme na Digibook Mamma Mia, tady tohleto asi pány moc neosloví, je to spíš pro vaše drahé polovičky, takže se na to podíváme. Tak takhle vypadá ten Digibook, to zabalený v klasickým obale, mělo by to být jenom jedna folie, takže to dám pryč ještě a tady vidíte opět takový ten rukávek s tím českým papírovým přebalem, limitovaná edice. Já to ukážu ještě teda zezadu, tady máte výpis bonusů, vypadá to, že tam toho je docela hodně. Exkluzivně na Blu-ray, co se skrývá za hity, takže tam budou nějaký písničky skupiny ABBA, co tak čtu. 108 minut, myslím si, že pro holky asi dobrý a chlapci to budou muset nějak přetrpět. Nevím, já osobně jsem tenhle ten film teda neviděl ještě, takže nechci tomu křivdit, ale asi to v mé sbírce jen tak neskončí. No, takže, úplně špatný to není, hele. Já se to díval, já to teda mám ve sbírce teď, ale... Jarda na to právě koukal, on na to musel dělat recenzi, ale Jarda má drahou polovičku, tak on na to koukal. Recenzi zatím jsem viděl teda jenom film, ale tak jako... Ještě to nemáš napsaný, ale určitě nám pak spoustu řekneš toho bonusu, takže když to otevřeme, tak je tady, je to klasický Digibook, jako jsme viděli u Podrazu, King Kong nebo Gladiátor, no Gladiátor tam měl dva disky, tam to bylo trochu jinak, ale Čelisti ještě, takže je spousta prostoru na to, aby se to vytáhlo, disk jde krásně vytáhnout. Takže si tu knížku prolistujeme, tady Mamma Mia, vidíte v hlavní roli Meryl Streep, Pierce Brosnan, spousta dalších, celý to teda číst nebudu. Nebudeš, jo? Ne. Tu knížku jsem myslel celou, jestli nepřišel. Jo, takhle, no tak to ne, to už bych dal jako čtenářský koutek z Vensou, že bych tady dal cigaretku a ty už mě natáčel, jak to tady krásně jeden přečítám. Takže si ukážeme ještě, co je tady v tom. Jsou tady prostě materiály o tom, jak se natáčel film, jednotlivé profily herců. Samozřejmě, jak je jejich zvykem, tak je to v angličtině, ale to prostě nebereme jako chybu, je to krásný balení takhle. Ale určitě lepší než klasická plastová krabička, takže to vypadá dobře. Je tam spousta tanečních čísel, tady jsou prostě z toho záběry, jo. Já nevím, jestli to vypadá jako uklízečka nebo babička. No, to myslím, že z toho dne to tam připravili. No, teďka na to koukám, tak to vypadá jako, že ponožky v sandálích asi není doména Čechů, alebo možná na český předky. A tady ex-bond na jachtě, krásně, košilka, šortečky. Tady týpek asi zavřený v bušírně, že jo, na dva roky, aby krásně vypadal ve filmu. Takže pro holky určitě lákadlo, spousta mladých, krásných, opálených, namakaných mužů. No, ten film si teda určitě pustím, no, jak přijdu domů. Taky mě to nalákalo. Jo, takže takhle vypadá ta knížka, tady určitě zase nějaká oslava nebo něco na jachtičce. Tam se prostě chůz, tam se. Jo, takže to bylo něco pro tebe, jo. Komu šálek kávy to asi nebude. A tady se s námi hrdinové loučí. Takže my si s Jardou teďka vám ukážeme, jak vypadá dubbing a pak se podíváme standardně na tom, co je na disku. U jedné Sofie se jmenuju. Jedna moje prateta z Řecka se jmenovala Sofia. Můžeme se ubytovat, než se sejdeme s matkou? Jistě. Rád bych se před tím shledáním trochu zcivilizoval. Ne! Ne, teda, ano, ale pojďte tudy. Pojďte! Proboha! Mám popraskaný dvorek, musím to zadělat. To chvilku počkej, počkej. Posaď se. Poslouchej, hele, určitě naděláš mění, až budeš mít ty webovy. Webovy Skyovky. Určitě naděláš mění, až budeš mít ty Skyovky. Thank you.
Tak jsme právě viděli krásné hudební číslo Blu-ray disku Mamma Mia a jeho menu na disku. Vidíte, že prostě hudbu tvoří soundtrack, je to podkreslený krásně tady tímhletím, jinak je to klasické univerzalovské menu. Co si o tom myslíš? Ty tady tenhle ten disk měl na recenzi, takže o tom víš určitě úplně všechno, tak jak to na tebe působí? Tak to menu toho disku působí poměrně dobře, nebo také působí, zapadá přesně do toho filmu, vlastně, co se vidíme, vlastně to hlavní gro, co se v tom filmu děje. Tancuje se tam, zpívá a hraje tam hudba od skupiny ABBA, asi tak bych to viděl. No to je super, to mě možná mě to naláká, já mám rád teda ABBU, ale no furt nevím, jak dá ty muzikály a takhle, jako nevím, možná si to pak pustím s nějakou holkou. Hele, já jsem jako, já to moc jako tak nějak nemusím, ale toto prostě není to špatný, asi tak, dá se to zkouknout a dokonce jsem to viděl vlastně už dvakrát, jednou na recenzi a jednou kdysi, snad to v konce i v kyně, mám takový dojem. No, protože tě donutila tvoje drahá polovička, ale to je dobrý, tak co tam máme? Tak, top menu to mačkat nebudu radši, play také ne, pouštění filmu, výběr scén, takže já si myslím, že tady to je opět klasický univerzál. Tady já nevím, jestli to má nějak dál cenu rozvíjet, co myslíš ty? No, nemá prostě obrázky, jak tam někdo dostavuje nohy nahoře ve vzduchu, takový machrink, no podle mě. Tak. Šikovně z toho to byl skok, to není jako přímo, že by dostala nohy na nějakých, no to je jedno. No jako na tom obrázku, když to vidím obrázek, říkám si jo, to byla podle mě tam Meryl Streep, tak přesně tak. Si říkám, že tě roztahuje nohy. Tak, setup, opět je to klasický univerzál, tady to teda sice nevidíme napsaný, ale víme nebo vím o tom, že anglická i česká zvuková stopa je v 5.1 DTS, to je taková klasika, já si myslím, že nadstandardní, nebo standardní univerzál, ale dobrý. Jo, to Universal za tady tyhle ty věci chválím, jako jo, pak prostě tady i ten picture in picture, jak jsme viděli v tom náhledu těch cen, takže tady jsou ty bonusy jakoby na puštění, titulků prostě taky hromada, takže pohodička, tady to vypadá, že je všechno v pořádku. Moje scény, tam nemám žádný, zatím jsem se tam nějaký neuložil. Tak on to hlavně není ani tvůj Blu-ray přehrávat, že jo? To je pravda. To je teďka ten novej od Sony, co jsme dostali, jak je teďka v té akci, koupíte 7 filmů za 3 500 a zadarmo dostanete Blu-ray přehrávač, takže popřemýšlejte o téhle akci, dobrý dárek na Vánoce určitě takhle. A teďka přejdeme k té bonusové části, tady Jarda prostě, tady o tom může mluvit hodiny, jo, on to prostě měl na recenzi. No hodiny ne, já vás zase nechci nějak nudit, takže to jako projdeme tak nějak v rychlosti. Máme tady klasicky několik vymazaných scén, nepovedených scén, kdy tam Merosty vždy to tam otevře okno, vypadne to, ono to teda má vypadnout i v tom filmu, ale pak si nepodaří říct to, co potřebuje. Je tady hudební video, je tady pohled do zákulisí, dokument z natáčení, o tom, jak se vybírali herci a tak dále. Některé ty bonusy jsou v HDčku, některé jsou v SD kvalitě, bohužel, jak bývá Universalu zvykem, i když necháme se překvapit do budoucna, my už nějak máme takový pozitivní hlasy, nemají bonusy české titulky, ale možná se to změní, že? No už to změnilo teďka u té Sněhurky. Jak vyšla, tu recenzi jsme určitě upřednostňovali před tady touhletou, tak u Sněhurky už prostě ty české titulky byly, ale bonusy zase naopak byly v SDčku, no ale tak to je jedno, tady prostě ten bonusový materiál, jaký tam najdete titulky, co je, který přesně bonus je v HDčku, který je v SDčku, najdete na webu film.arena.cz, až ho spustíme, doufám, že už to bude brzo. Až ho spustíme, až to tam já vložím. A až to tam prostě Jarda vloží, Jarda už to tam tak nějak skoro má, takže si myslím, že to bude v pohodě. Samozřejmě vaše podněty, připomínky, budeme za ně jedině rádi, protože to tady tenhle ten pořad zlepšuje, můžete posílat na to, co si Jarda strašně dlouho nemohl zapamatovat, a to je porad@film.arena.cz. Řekl jsi to krásně, Vašku, co já, dodat? Já jsem prostě... Jsi prostě šikovný kluk. No, já už mám něco namluveno, už tady se zlepšuju i tady v tomhle, takže mluvím docela krásně. No. Já jsem prostě pořád jenom kameraman. Ty jsi prostě pořád jenom kameraman a držeč mikrofon. A ještě občas teda jsem tam, když mi doneseš něco z mekáče, ti pustím ten ovladač na blůčku, aby si tady mohl přepínat. Tak to je tak všechno. Myslím si, že nějakých pár kousků ještě Film Arena vlastní, takže můžete si na webu, na e-shopu Film Areny určitě Digibook objednat. Myslím, že tam byla cena kolem 500, nebo jak to tam vycházelo. Tak, tak, no já nevím, já teďka už to nesleduju, jak toho točíme hodně, ale mělo by to tak být. No. Takže děkujeme za pozornost a těšíme se na stanou dalšího dílu. Naslyšenou.